Ještě jste lidi, vidíte u dalšího videa z 9.3.1.6 a tohle dalšího tutoriálu a dneska si ukážeme, jak si nainstalovat a stáhnout Fraps. Tady vidíte už nahoře 0, 4, 7, 13, 18, 16, 1, 4, 7, 4, 2, 2, 4, 6, 8, 13, 15, 13, 14, 17, 18, 19, 12, 6, 13, 21, 18. A to jsou FPS u Frapsu, takže první část stáhnout Fraps. Takže najdete si na stránku uložte třeba a napíšete třeba Fraps full version a teď vám to najde nějaký tohle a já jsem teda stáhnul full version 3.3.2 100% a vlastně vybírám podle toho, jaký to má hodnocení. A má to tady 165 lajků, 166 po mně. A takže je vidět, že to bude asi nějaký kvalitní. Takže taky to teda stáhnu, přepíšete kód, stáhne se vám to, že jo. To tady teda bude roztažení, teď si to rozkliknete. Tady se vám zobrazí nějaká složka, takže ji kliknete a tady je výkony, to jsou nějaký. Tady to ani nemusíte číst a kliknete na Fraps 3.3.2 full version. Rozkliknete, nainstalujete, další, instalovat, to všechno bude. A potom, co to tady nainstaluje, tak vy si to tady najdete, teda tady napíšete Fraps třeba, že jo, kde vám to najde třeba to, jak jste nainstalovali, tak na to kliknete a spustí se vám tohle. A tady máme nějaký general, tak tohle tady máme, že tady to můžete prostě nechat, to jakoby je jedno. Tady to je jenom jakoby, jestli jste zapnul automaticky Fraps, když se vám zapne Windows, ale to je jakoby jedno. Tady to už nic nemusíte, tady FPS, takže kdy chcete měnit, kdy chcete mít. Vlastně vidíte tady dole, jakoby jak je 3625, nebo nahoře, v levém rohu, v pravém rohu, nebo v pravém rohu dole. A jestli chcete auto, tak potřebujete takhle. Vy budete natáčet movies, takže tady to znamená, jestli chcete nahrávat zvuk z mikrofonu, samozřejmě nechceme, a jestli to chce natáčet hudbu jakoby z toho operačního systému. Tady s tím bych si nějak vůbec to. Tady si můžete jenom zmínit jakoby tlačítko na klávesnici, které už víte, nahrávání auto bych nechal, protože to není nějaký nevím. A můžete dělat i screenshoty Frapsem a teď děláte editkou, takže tady máte formát jakoby formáty obrázku, takže to bych si dal jako věčka. A tady to vlastně je, jestli chcete třeba každý 10 sekund udělat nějaký screenshot. To jako bych jako myslím, že je zbytečný. A to je nějaký to nevím, co je to. Takže takhle jsem si to nastavil, víc máma. Já to teda tak mám, aby dovedli to. A to je v podstatě teda jako kdyby to hlavní. Takže teď bude ta třetí část, jak používat Fraps. Takže tady si třeba najdeme Minecraft a Minecraft nabíhám to tak pomalu, ale tak to Minecraft co si dal připadl v Minecraftu. No už to nebylo. Takže
Takže tady, když to takhle dáte entropy, vidíte tady nahoře už jsou ty FPS, 2.1, 20, 70. Když dáte třeba single player, tady máme třeba něco, tady máme. Ještě si třeba ukážeme, jak to teda použít. Použijete to teda tak, že zmačknete teda to tlačítko F9 v tom Movies a vidíte, že červená vám vlastně ta 12, ta 11, 12, jakoby ty FPS z červené a to znamená, že se vám to natáčí. A když to máte žlutý, tak se vám vlastně s tím nic neděje. Takže si teď natáčíte a teď vám se to vyknu, takže vlastně takhle jako by se to používá dál a takhle se myslím jakoby dělá se všema v podstatě hrama nebo věcma, který natáčíte přes prax. Takže to by bylo používání tohle bude asi všechno, to už asi jako takže tohle video jsem udělal hlavně pro jednoho určitého člověka, který s tím potřebuje pomoct. Takže jakoby, prosím tě, napište si, jestli to pomohlo. Budu to rád. Takže já se těším do všech